Kapitola 0 až 20b, strana 1, cvičení 1. Čteme zadání. Prohlížej a spoj body od 0 do 20 podle pravítka. Jako Matýsek si vezmeme pravítko a budeme spojovat body postupně, jak jdou za sebou. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tak já nemám pravítko tady, mám ale přímou čáru, takže jdu spojovat nulu s jedničkou, po jedničce v řadě následuje dvojka, trojka, potom za trojkou je čtyřka, za čtyřkou pětka, šestka, dále sedmička, za sedmičkou osmička, devítka, 10, za desítkou je jedenáctka, potom 12, 13, 14, 15, 16, co pak je za šestnáctkou, jo, 17, 18, 19, 20. Tak ať se vám sluníčko podaří takhle, alespoň takhle obtáhnout a půjdeme na další cvičení. Tak, co pak to tady máme ve cvičení 2? Přečteme si zadání. Vymaluj jednu polovinu žlutou a druhou polovinu červenou barvou. Tak mám tady geometrické tvary, kruh, čtverec, trojúhelník, ještě jeden kruh, obdélník a ještě jeden obdélník. Tak, jednu polovinu červenou, druhou polovinu žlutou. Tak já si vezmu červenou, tak v tomhle kruhu levou polovinu červeně vybarvím, horní polovinu, pravou polovinu, dolní polovinu, levou polovinu, pravou polovinu. Tak, a žlutou domaluji. Tady pravou polovinu, tady dolní polovinu, levou polovinu, horní polovinu, pravou polovinu, levou polovinu. Ale jak to uděláte vy, to už záleží na vás. Tak a jdeme na třetí cvičení. Prohlížej a čti čas. Tak já si změním barvičku. Je 1 hodina, ano. Velká ručička na 12, malá přímo na jedničce, je 1 hodina. Velká ručička je dole na 6, uběhla polovinu a malá je na polovině cesty mezi jedničkou a dvojkou, běží ke dvojce. Je 1:30. Velká ručička na 12, malá na dvojce, jsou 2 hodiny. Budu dále jen číst. Je 2:30. Jsou 3. Je 3:45. Jsou 4. Je 4:30. Je 5. Je 5:30. Je 6. Je 6:30. Prošli jsme si celou stranu 1.